Zdravíčko, vítám vás u nové série. Ještě nevím, jak se bude jmenovat. Asi jednoduše Peklim hraje multiplayer, nebo možná název serveru, nebo ještě nevím. Ale jde o to, že hraju poprvé v životě Minecraft multiplayer. Protože mě hodní lidé, teda aspoň doufám, že hodní lidé, pozvali na server, nebo hodní lidé, hodný člověk, že jo? Ono jich nebylo víc, byl to jeden hodný člověk. Jmenoval se František Dobrota. Ne. A takže jsem si říkal, že to hned natočím, jak tady budu zmatkovat určitě a dělat nějaké faux pas a kdo ví co se serverem. Doufám, že ne, teda já budu hodně opatrný, já jsem preventivně opatrný. Takže tady, jo, teď já jsem už vlastně polezl, kde to začínalo, tady to začínalo. Je, tady je člověk. Doufám, že se dá takhle psát. Aha. Takže tady někde jsem přišel, tak vítej na serveru Planeta Pekárna se to tu jmenuje, jo, tak. Takže si tu přečtu, já jsem tady byl připojený asi 15 sekund, jenom jsem si přečetl několik úvodních cedulek, které mě potěšily, zní velmi rozumně a zatím to vypadá, že se mi tu bude líbit, že tu jsou rozumní lidé. Takže vize serveru. Takže tady si to, já už jsem teda tuhle věc už jsem četl, takže když tak si to zastavte, jestli vás zajímá, jaké jsou tu vize a podobně, podle mě je to dobré. Takže tady taky ještě. A tady jsou pravidla, jestli se nepletu, ano. Myslím si, že tady v první den, nebo jak to nazvat, při své první návštěvě stejně tu budu asi jenom chodit a rozhlížet se. Snad si vyberu potom nějaké místo, kde bych se ubytoval. A to bude asi všechno pro dnešek, no uvidíme. Prý můžu natáčet volně, takže to je fajn, že se nemusím bát, jak jsem pochopil z různých jiných let's playů, tak let's playeři si žárlivě střeží své rozestavěné věci a vždycky je, to jsem zase něco ukázal, co jsem neměl někoho jako druhého, kdo tam něco staví a tak, což já moc teda nechápu a jak se zdá, tak tady taky se na to nehraje, takže fajn. Takže jdu na to. Jo, postavení jsem taky už četl, tady je tabule hanby a tabule cti. Takže ještě zde se podívám na ty příkazy. Iha.
Request obsah. Jo, jako obsah toho problému. Iha. Set home. Home. No, to mi stejně nic moc neříká zatím, ale časem vyzkouším, uvidím. Jo. Budu asi zpočátku svými dotazy otravovat všechny, nebo kdo ví, jak to tady teda funguje. Jo. Lord Rohlík, to je on, ten mě pozval. Tak jo, tak já to jdu zkusit, co to udělá. Tak. Jo, říkal, že tady nějak obchodují. Jo. Tak asi půjdu dál, město. Nevím, tak pojďme. Uvidíme. Budou tu nějaké příšery nebo tak? Předpokládám, že tady začít těžit stromy je blbost. Tady to je nahezkané. Každý strom má své místo. Je noc, ale je to tu osvětlené, tak nevím. A jo, už vidím nějakého zombíka. Tak snad někam proběhnu do bezpečí. Crafting table utopený. Chtěl jsem říct robot. Golem. To je asi nějaká ta běhací zrychlovací věc. Nevím. Teď nemůžu ven, co? Vylezu? Jo, vylezu. No aspoň uvidí, jestli se na to podívají tvůrci serveru, tak budou moct vyoptimalizovat zážitek pro úplné neználky. Uvidí, co mě tu zmátlo a tak. Fíha, tady je vykousaná hora. Zajímavé chodit po serveru vlastně, kde jsou jiní lidé, kde stavěli. To je zvláštní pocit, fakt na poprvé je to. Je to zajímavý zážitek. Jaj, past na mamuta. Ojojoj. Tak musím kopat. Nedá se dělat. Nic dělat. Vrátím zpátky kostku. Aha. Kulatá věc. Já tady mám dynamickou mapku vedle v browseru, takže to na chvíli pauznu a podívám se. Zkusím se zorientovat, kde to vlastně teda jsem. Tak jo, tak ty začátky jsou tedy zajímavé. Tak se tu jdu prostě rozhlídnout. Tak jo. Ježíš, Ježíš Maria. Zdrám, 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 utíkám, au, au, au. Dobrý. Kostě. Tak zapomněl jsem si přepnout rozlišení. Tak se jdem podívat. Do města. Které je teda údajně ve výstavbě. No, všecko je to pro mě nové.
Zajímavé. Tady se staví evidentně. Doufám, že budu schopen přispět aspoň svými... Jo. OK. Není problém. Snad budu moct přispět aspoň takovými prostě věcmi, jako nějakými technickými stavbami nebo a surovinami. Když s tím designem to asi u mě nebude moc slavné, ale budu se snažit. Když už nic, tak aspoň to tu neskazit. Je to nové, všecko je to nové. Tam se staví asi podle pravidelné čtvercovosti. Kde to jsem? Jo, já si zas přepnu na mapu. Abych se zorientoval, kde jsem. Tady jsem. No, já si myslím, že bych se mohl někam sem dostat. Ups. Tak jo. Takže kam to vezmu? Jo. Tam. Mám namířeno podle dynamické mapy. Jo. Nazbírám si nějaká semínka, ať můžu začít pěstovat pšenici. Kytičky na barvení se taky hodí, když už jdu kolem. Jídlo zatím mám, tak prase vraždit nebudu, díky hodným lidem mám i nějaké jídlo. Tak pojím, a jim, no. Jak to tu vypadá, no? Hm? Takže pojďme. Dřevo stmívá se, přijdou potvory, ale to bude OK. Dostal jsem uhlí.
Zatím se schovám asi na noc. A mohl bych si vyroubit tedy louče pro zač, ale já už neumím ani se dřevem. Tak, takže spáchám torčku. Tak si na to posvítíme. Tak, no. Takže, co, crafting table. Kytíček mám teda hafo. Dobrý, jasně. Tak a nějaký ten dřevěný to uhlí bodlo, to děkuji. Dřevěný krumpel. A zkus, je to vlastně teď jsem tak, že bych spíš, ale jo, můžu krumpat, jasně, a budu mít aspoň kamenný hned. Jo, myslel jsem, že ještě lopatu. Ale lopatu můžu rovnou už kamenou, když už budu mít nakopano. Nakopán kámen. A schod jsem si ukopl, nevadí. Tak, takže, co, kamenou lopatu. Tak, a kamenný krumpáč. A vyjde mi kamenný meč, měl by, akorát nemám už tyčky. Takže tyčovinu. Tak, meč, krumpáč, lopata. Torčky si posunu, 3, 4, 5, jasně. Tady se hodí tohleto, jídlo po ruce. Uhlí sem, dřevo na standardní místo, OK. Jo, takhle si to ještě posunu, tak, jak jsem zvyklý. Ukážeme lopata, jo, to už je lepší. No a je noc, tak já si zakopu. Třeba najdu železo nebo něco, udělám tady prostě. Jo. Akorát já to ještě si vrátím ty schody a zkusím kopat dolů. Uf, tak. Začátek na serveru zatím dobré, jsou tu hodně lidí. Takže myslím, že se tu budu vracet. Uvidíme. Co tu máme? XY. Ježiš, teď zase si musím z 1.8 přiorientovat na F3. Tady jasně 51 výška. Čas asi místní, to není, co vidím tady v druhém okně, tam vidím čas, že půl hodiny po půlnoci, aha není, tak to je čas místní, fajn, není půl hodiny po půlnoci ve skutečnosti, je 10:45 v noci. Takže se můžu zorientovat, kdy bude ráno. Takový menší cheat. Pak musím vylézt a dotěžit ten strom, který jsem tam načal. Udělám si asi políčko s pšenicí. A
těžím na kamenné nástroje ještě, protože ten krumpáč mi záhy dojde. A vydám se do podzemí sehnat nějaké železo. A už je to tady. Pěkně, pěkně. Tak železo je doma. No, paráda. Vlastně uhlí jsem nějaké nenašel ještě zatím, naštěstí. Mi tam věnoval. Já se ty jména musím naučit. Věnoval mi to... Zonis. Díky, Zonis. Tak. Kolik mám toho železa? Vlastně 6, tak to je v pohodě. To je na krumpáč a víc. Krumpáč a meč. A lopatu vlastně. Aha, všechny tři by se dali udělat železné. 3 na krumpáč, 2 na meč, 1 na lopatu. Opla, jeskyňka, jeskyňka. A já mám jenom kamenný meč. Tak to jsem si nepomohl. Myslel jsem si, že si udělám schody. Udělám, ale jinudy. Počkat, tady jsou schody, co? To vypadá podezřelé. A mám uhlí, výborné, právě mi došla pochodeň. Zatím to všecko hezky klape. Ve správnou chvíli, správné suroviny. Čtyři hodiny ráno místního času. Vytěženo. Jo, dokonce mám ještě i na louče dostatek, takže tu můžu vykopaný prostor osvěcovat, aby tu se nespawnovaly příšerky. A jdeme níž. Jo, tady je skok. Jak to udělám? Postavím si schody. Hold. Tak. Tady se svítí. Jo, od lávy. Lápis. No, hezky, hezky. Pěkně. Půjdu nahoru. Caving. Ty začátky mě baví. Začátky jsou totiž jasné. Tam je prostě jasná sekvence, co dělat. Všechno je to takové naplánované a bude asi první skeleton. Podle toho, co slyším. Nic, dobrý. Je hezké, to tu je hezké. Tak jo, tak nic, dobrý. Cool. Tady je dům. Jo, poznávám, že na serveru se to občas chová trošku divně, jakoby poskakuje, uskakuje a podobné věci. To s tím se dá, to se dá čekat. Teď mi dojde krumpáč každou chvíli. Zkusím si zapnout F3H. Ať vidím, jo, 6 kopů, no. Tak se pokusím co nejvíc železa na těch 6 kopnutí vytěžit.
půjdu nahoru. Už hraje i ranní hudba asi. Tak, hotovka, nedošáhnu tam, co? Tak tam prokopu, to tam je škoda nechat. Prokopu se rukama svýma skrvavenýma holou skálou. Tak, dám si tu torčku, meč do ruky, něco zase slyším. Teď doufám, že trefím zpět. Snažil jsem se torčky, jo, tady jsou moje schody. Oh, blbě. Hopla, nehopla, protože co, ne, nemám nad hlavou nic. Tak. Já jsem přišel tudy. Tady jsou schody, ale ty nikam nevedou. Tady jsem vytáhl to uhlí, jo. OK. Tak pojďme na to. Tady bylo nic. Nebo tam bylo něco asi. Kvůli ničemu jsem tam nešel. Tak. Vyťavím. Aha. Kde jste kdo? Příšeráci. Sekiru jsem si neudělal vlastně, no. Aspoň kamenou. A nemám. Těsně, dřevo. Na sekiru mi chybí dřevo. To je paradox. Tak. Tudíž předěláme surové dřevo na prkna, prkna na tyčky. A tyčky na sekeru. Na sekeru nedáváme, nenaléváme. Šupky, dubky, tak. A dokončím strom, pojď, tak. Takže já bych si to tady vytěl, udělal nějakou holínku, ne gumovou, ale bezestromovou. Ať tu mám nějaký prostor asi na to políčko. Uvidíme. Tak. Když budu něčím chtít designovým přispět, tak mám pořád zásobě kopulí. Ta je univerzální. Vypadá dobře. A zatím můžu stavět pod zemí případně nějakou aspoň hrubou základnu. Tady je bříza, tou můžu přispět potom do bedinky. Tak, co ještě? Tady se prosekám. Jo, a měl bych si nechat tady to železo zatím. Takže pecek si udělám a budu stavět si tady nahoře, asi jo. Sazeničky sbírám. A nebo dole, tak dole. Důle. Pecek se musí stavit v crafting tableu. Pojďme. Šupky, tak. Takže dvě uhlíčka to bude stačit. A bednu. Samozřejmě. Bedňa. Ještě mi mikrofon nahrává, jo, už v něm byly slabé baterky, takže si nejsem příliš jist, ale ještě jo. Já nemám krumpáč žádný, aha, a nemám teďka dát kam bednu. Dám ji sem a pak si přikopu na druhou bednu, jo, to by šlo. Tak, kytíček se zbavím, vlnu taky teď nebudu potřebovat, sazeničky asi taky ještě hned tak ne. Krumpáč mám dřevěný, aha, tak to jsem tam nemusel se pinožit rukou s tím dobýváním posledního železa. Nevadí. Časté slovo. To bude nějaká moje fráze. Tak to, tak to. Kamení a hlína. Políčko, jo, vlastně na políčko bych potřeboval hoje.
Ohoje bude stačit kamená neboli motika. Takhle. Šup, šup, dám si to takto. A jdu udělat políčko. A se sbírat. Sazeničky, jsou tu slepice. Právě vyplodila vajíčko podle zvuku. Díky, paní slepičko. Nějakou krávu jsem tu někde zahlídl. A cedulku si to taky udělám. No, je toho spousta, což je dobře. Mám co dělat. Budu se snažit zatím dělat jenom takové ty věci v krajině, které se ztratí. Znamená, udělám si políčko, to když se zruší, tak zase zaroste trávou. A jinak pod zemí jenom nějaké místo na bednu a podobně a pak se to budu asi rozhlížet. Takže pojďme hojovat, jo. Přechystám si ty semínka po ruce a vlastně mrkev si můžu zasadit. Kolik jich mám? 8. Tak to uděláme. Tady je 9, co? Tak, to není problém získat ještě nějaké jedno semínko. Tak to. A mrkvíček mám 12, tak bych jich 9 zase obětoval taky. Zatím takový hlad nemám. Jo, jasně, bez vody se to rychle vrací zpět, ale to nevá. Tak. Mrkev a oni. Tak, dám si chlebík ještě. Dobrý. A ceduličku vyrobím. Zase nemám tyčky. Takže jak to je, myslím, tyčka a jo, takhle jo. 3 by mohly stačit. Nevím vlastně, jak to je, když se odpojím, tak asi se umístím někam do té jeskyně, abych tam byl v bezpečí a odpojím se a ta postava tam zůstane, nebo ona asi zmizí ze světa, jo. To asi dává smysl. Takže si tu dám cedulku. Co to železo? To už asi bude. 12 želízek. Udělám si tedy krumpáč. Meč. A lopatu. A ještě mi zbyde. Takže i tu sekírku. Akorát hoje je zbytečná dělat železnou. Tak. Do bedny si schovám vejce. Železo. Mrkev se dá jíst, pokud vím. Takže tu si vezmu. Sazeničky. Cedulky si vezmu, kdybych chtěl v cestě psát nějaké vzkazy. A půjdu se tu rozhlídnout. Ne, půjdu se pořádně zasobit. Aha, noc, nevadí. Nevadí, tak já půjdu ještě do podzemí. Dveře jsem si mohl udělat. Zatím se tu jenom tak zaházím. A půjdu potěžit. Ještě tam zbylo to železo. Když už nic. Jo, já jsem taky sebou tahat nemusel.
Limonádový hoe. Kde to jsem? Jo, tady je ta láva. Tam asi je, to je zlato možná, co? Fíha, jo. Tady zatím ještě nepolezu. Tady jsem nebyl a tady to ještě doberu. Jo, tady je žlízko. Tak, půjdeme dál. Jaj, železo, uhlí, pohoda. Podívám se ještě, jo, tady je džuzna. Tady by mě něco mohlo překvapit. Konec, to možná chodí dokola. Jo, tak trochu. Zjišťuju, že jsem ve svém klasickém single světě vlastně už dlouho, i když vlastně ne, nechodil do pořádných jeskyní. Teď naposled jsem vlastně zrovna dneska jsem tam caveoval, ale to byl branch mining, takže žádné složité rozvětvené jeskyně na orientaci. Už jsem tak trochu vyšel ze cviku. Zjišťuju, že mě to tu nějak překvapuje. Kde jsi? Už jsi tady. No jo, no. Tak pojď. To dáme. Super. Achievementy naskakují z počátku. To jde snadno. Je noc ještě stále. Jo, já mám blbě. Si přehodím, já jsem zvyklý na 5 mít. Jo, na 5 mít louč. Tak. No. Je to zajímavé, aspoň si vyzkouším, jestli jsem schopen hrát. Jsem schopen utáhnout, umluvit Let's Play, protože v té mé standardní sérii to vlastně táhnu na to, že vysvětluju všechno. Ale pokud nebudu vysvětlovat a budu mít za úkol jenom vlastně být zábavný pro diváka, v zásadě asi vtipně komentovat to, co se děje, tak to už je zase trošku jiná disciplína. Vysvětlování mi snad jde, ale tady tahle ta disciplína, to není už tak jednoduché pro mě. No, ono není jednoduché ani to vysvětlování, ale to prostě je něco jiného. Tak. Teď samozřejmě, jak říkají Američani, self-conscious, jakože vědom si sama sebe najednou, když člověk si neví kam s rukama a tak, taková ta situace, kdy jakoby vnímá sám sebe najednou, a to je taková ta situace, kdy tím pádem je člověk pak nepřirozený. Teď jsem sám sebe udělal self-conscious díky tomu, že jsem si začal vlastně sám sebe všímat, jak mluvím a že nemluvím a že bych měl něco říkat. Což vede pak k tomu, že není co říkat. Takže vyplňuji to aspoň tím, že mluvím o tom, že nemluvím. Což je zase meta. Ne jakože dosažitelná meta, ale něco jako metamateriál a metastázy. To jsou příjemné témata. No, mlče ti zlato. Zlato tu někde je. Tak. No, taky říkat pořád tak.
to bychom měli a podobně. To taky moc nevyhraju, když to budu takhle vyplňovat nic neříkajícími slovy. Mám představu, že by se dali točit vlastně cosi jako reportáž, že člověk může, když je na serveru, tak může chodit po těch ostatních a reportovat pro lidi zvenčí o tom, co dělají ti druzí. Taky takový trošku cheat. Tak, spousta uhlí, železa. Cool. Podívám se tady dolů. Jo, tady nic. A aha. Zase došly louče. 16, tak to vyšlo hezky. To je akorát na maximum. A tady, ale jo, ještě to, asi nějaká láva zase, železo, výborně. Jak jsme vysoko, 23, no, tak to už jsem dost nízko. Slyším zombana, jo, úroveň lávy. Teď mi vleze do zad. A zhodí mě dolů. Tady je jeskyňka, nikam nevedoucí. Kde jsi? Zombíku, nějaký diamantík nebyl by, co? Nebyl, ale pěkně, jsem dole. On může být nahoře, aha, ten zombík někde. A to vypadá jasně, trhlina. Trhlina, pěkná, beru. Spoustou lávy. Aj, pavouk, pavouk. Pavouk se hodí vlastně, budou nítě a znítí luky. Což jsem si uvědomil tím, že jsem chtěl střelit pavouka lukem. Došlo. Je, nebudou nítě. Už je tu? Ne. Někde tu je. Blízko. Chodí tady, slyším ho. Kolik je? 5 hodin ráno. Tak jo, tak za chvilku půjdu. Tak a mám to vyřízeno. Ha, ha, tak jsem natěžil. Uhuhu. Ha, ha. Šajze. Tak jo. První failík. Škoda toho materiálu. Odsud bych mohl jít, jo, já jdu tady potom, takže opačně, že? Jo, opačně. Mordor, tam bude do toho, do Nedru? Kdo ví? Tak jo, tak pojďme zpět. Tady někdo bydlí. Nebo co je, hele? Někomu jsem to sebral? Ne, nevypadá to, že by tu někdo byl. Tak nevím. Jestli jo, tak sorry. Někdo tu asi těžil, že jo, dřevo, tak já to nebudu tady hrotit. A půjdu na můj ostrouček. Už říkám, že je můj, haha. Tak, že teďka ještě najít trefit. Ale jo, myslím, že jdu dobře. Podle té mapky. To je dobrá věc, ta DIN mapa. Nakonec jsem vlastně kousek od spawnu. Akorát jsem to předtím příliš obcházel. Tady někde by to mělo být. Nazdar slepice. No, mobil teďka začal, slyšíte ho asi taky v nahrávce. Tady někde. Tady někde, já si to musím dát taky na zem pochodně asi, abych to našel. Kam jdu? Teď jdu blbě.
kráva, ty se budeš hodit později. Taky ne, takže takhle mám mít. Jo, to je ten, to by měl být podle mapy ten správ. Tady jsou louče. Aha. Tak nevím, jestli někomu nelezu do obyváku, nebo jestli už tady vyznačil kolega na tímto jméno, zase ještě ne, nepamatuju, vyznačil nějak cestu ke mně, nebo něco v tom stylu. Tu bych samozřejmě pomohl zbudovat, nebo zbudoval sám klidně, to už akorát teda nevím jak designově, ale určitě bych jí poskytl svou práci. Jo, tady. Tak jo, takže tady, no, nic nemám vlastně, no. A i ty, všechen ten matroš, ve všechny ty, to nářadí. OK. Tož tak, no, tak to chodí. Já myslím, že pro dnešek toho nechám. Zkusím se odsaď odpojit. A líbí. Zítra budu pokračovat. Takže mějte se.